Co se skutečně stalo v Roswellu? Mimozemšťané mezi námi. V létě roku 1947 se nedaleko malého městečka Roswell v Novém Mexiku odehrálo něco, co mělo navždy změnit světovou kulturu. Na ranči poblíž města se zřítil neznámý objekt. Armáda nejprve vydala tiskovou zprávu, že získala létající disk. O den později však přišlo vysvětlení, prý šlo jen o meteorologický balón. Ale proč ten náhlý obrat? Co donutilo armádu stáhnout vlastní prohlášení během jediného dne? Byla to obyčejná chyba, nebo začátek největšího utajování 20. století? Trosky z pouště farmář William Brazel popisoval zvláštní materiály, lesklé kovy, které se nedaly zlomit, tenké pláty, které se samy vracely do původního tvaru. Nic, co by připomínalo obyčejný balón. Vojáci přijeli, trosky naložili a odvezli pryč. Místo se stalo přísně střeženým. Byl to okamžik, kdy se z běžné nehody začal rodit mýtus. Než se však vydáme do našeho vyprávění, ráda bych vás poprosila o zpětnou vazbu. Like, komentář nebo odběr kanálu mi pomůže pro vás připravovat nová a ještě zajímavější témata. Roswellský incident, příběh, který nikdy neutichl. V létě roku 1947 se v Novém Mexiku odehrálo něco, co se zapsalo do dějin moderní kultury i do nekonečného proudu záhad. Na ranči nedaleko městečka Roswell byly nalezeny podivné trosky. Kovové úlomky, gumové pásky, dřevo a folie ležely rozptýlené po polích. Na první pohled se nezdály nijak zvláštní, ale jejich příběh se měl stát jedním z nejdiskutovanějších případů 20. století. Místní rančer pan Brazel, který trosky objevil, o nich zprvu příliš nepřemýšlel. Neměl telefon, neměl rádio a tak netušil, že celé Spojené státy zachvátila vlna zpráv o létajících talířích. Teprve když se o svém nálezu zmínil svému strýci, začalo se o možnostech více spekulovat. Netrvalo dlouho a do věci se zapojila armáda. Roswell Army Airfield, základna, kde tehdy sídlila elitní bombardovací skupina, vyslala na místo majora Jesseho Marcella. Materiál sebral, prozkoumal a předal svým nadřízeným. A pak se stalo něco, co už nešlo vzít zpět. Tiskový mluvčí základny Walter Haut vydal oficiální prohlášení, že armáda má v rukou létající disk. Zpráva okamžitě obletěla svět a titulní stránky novin hlásaly, že Američané našli talíř z jiného světa. Jenže sláva netrvala dlouho. Už druhý den bylo prohlášení odvoláno a generál Roger May před novináři ukázal obyčejné zbytky meteorologického balónu. Vysvětlení bylo prosté, šlo o součást přísně tajného projektu Mogul, jehož účelem bylo monitorovat sovětské jaderné testy pomocí speciálních balónů vybavených senzory. Proto bylo nutné okamžitě zakrýt pravou podstatu. Tím by celá záležitost mohla skončit. Jenže neskončila. V 70. letech, kdy důvěra veřejnosti ve vládu značně poklesla kvůli aférám jako Watergate, se ozval Jesse Marcel znovu. Tentokrát tvrdil, že historka s meteorologickým balónem byla jen zástěrkou. Podle něj šlo o něco mnohem záhadnějšího, mimozemský původ trosek. Jeho výpověď se stala podkladem pro knihu Incident v Roswellu z roku 1980. A právě tady se začala rodit moderní legenda. Najednou už nešlo jen o trosky balónu. Do příběhu se začaly vplétat šedí mimozemšťané, havarované létající talíře, těla odvážená do tajného hangáru 18, pitvy, zpětné inženýrství neznámých technologií. Z každé střípky informací vyrostla nová vrstva mýtu, která s původní událostí měla pramálo společného. Přesto byla fascinující. Americké letectvo v 90. letech zveřejnilo obsáhlé zprávy, které znovu potvrdily, že šlo o balóny z projektu Mogul, nikoli o kosmické lodě. Ale kdo chtěl věřit, že vláda lže, důvod si našel. Místo, aby oficiální verze záhadu uzavřela, ještě více podpořila pocit, že někde v archivech čeká skrytá pravda.
Od té doby se Roswell stal synonymem pro tajemství, pro konspiraci a pro věčnou otázku: jsme ve vesmíru sami. Městečko, které by jinak zůstalo bez povšimnutí, se proměnilo v turistickou atrakci, centrum ufologické kultury a místo, kam každoročně míří tisíce lidí, aby si připomněli největší UFO záhadu všech dob. Roswellský incident je dodnes rozkročený mezi fakty a legendou. Fakta ukazují na vojenský balón a špionážní projekt studené války. Legenda ale vypráví o pádu kosmické lodě, o setkání s jiným druhem života a o vládním spiknutí, které nás mělo uchránit před pravdou. Možná se nikdy nedozvíme, co přesně se stalo. Ale jedno je jisté: příběh Roswellu nám ukazuje, že někdy není až tak důležité, co se stalo, ale co si lidé myslí, že se stalo. A právě v tom spočívá jeho kouzlo i jeho nesmrtelnost. Studená válka a atmosféra strachu. Nesmíme zapomenout, v jaké době k incidentu došlo. Amerika se právě ocitla na prahu studené války. Sovětský svaz pracoval na vlastních jaderných zbraních. Projekt Mogul, tajné balóny se senzory, měl zachytávat důkazy o sovětských testech. Ale jak by veřejnost reagovala, kdyby armáda přiznala, že nad jejich hlavami létají tajná špionážní zařízení? Možná právě proto se zrodilo rychlé vysvětlení o meteorologickém balónu. Jenže jednou vypuštěná slova o létajícím disku už nešla vzít zpět. Světla nad pouští. Ještě dříve, než se trosky dostaly do rukou armády, vyprávěli místní obyvatelé o podivných světlech, která noc předtím křižovala oblohu. Někteří tvrdili, že slyšeli dunivý zvuk, jako by se nebe samo roztrhlo, jiní přísahali, že viděli ohnivou kouli, která se na okamžik zastavila, než prudce změnila směr a zřítila se k zemi. Zvědavost rostla, ale stejně rychle přišla i mlčenlivost. Armáda vydala varování: kdokoliv bude mluvit o nalezených troskách, může být zatčen. Některé rodiny ve městě později přiznaly, že vojáci chodili dům od domu a vyptávali se na vše, co lidé mohli zahlédnout. Bylo to, jako by někdo chtěl vymazat samotnou paměť města. Těla, o kterých se nesmí mluvit. Přesto se našli svědci, kteří nikdy mlčet nepřestali. Vyprávěli, že v poušti nešlo jen o kov a neznámou technologii, ale i o těla. Malé postavy, humanoidní, ale příliš odlišné od člověka, s velkýma černýma očima, protáhlou lebkou a tenkými končetinami. Podle jedné z verzí byla některá těla mrtvá, jiné bytosti však stále žily a byly převezeny do vojenských zařízení. Kam zmizely? Byly skutečně odvezeny do záhadné základny známé později jako Area 51. Nebo snad do tajných laboratoří, kde vědci zkoumali nejen jejich fyziologii, ale i to, odkud přišli. Zapomenutý příběh a jeho návrat. Na 2 desetiletí se zdálo, že Roswell zapadl prachem dějin. V novinách se o něm nepsalo. Až v 70. letech se k němu vrátili novináři a spisovatelé. Lidé začali vypovídat, někteří tvrdili, že viděli nejen trosky, ale i těla. Malé, křehké postavy s velkýma očima. Byly to skutečné vzpomínky, nebo jen fantazie posílené populární kulturou? Faktem zůstává, že právě v této době se Roswell přetavil v legendu. Oficiální zprávy versus svědectví. V 90. letech vydalo letectvo 2 rozsáhlé zprávy. Podle nich trosky patřily projektu Mogul a příběhy o tělech mimozemšťanů vznikly záměnou s figurínami používanými při testech. Logické? Možná? Přesvědčivé? Pro mnohé ani zdaleka. Protože svědci hovořili o kovu, který se nedal ohnout. O nápisech v podivných symbolech. O konvoji vozidel, která v noci odvážela cosi přikrytého plachtami. Dovolme na chvíli poodstoupit od historie. Co kdyby skutečně šlo o havárii cizího stroje? Co kdyby technologie nalezená v poušti urychlila vývoj, který následoval? Jen pár let po Roswellu nastává raketový rozmach vědy, tranzistory, pokroky v letectví,
první kroky do vesmíru. Náhoda? Nebo otisk něčeho, co jsme nalezli a nikdy nepřiznali? Představte si poušť zahalená tmou, konvoj nákladních aut, ve kterých není jen kov, ale i cosi, co vypadá živě. Přikrývky se pohybují. Stráže mlčí. A v hangárech na základně se začínají psát kapitoly, o kterých svět nikdy neměl vědět. Možná to zní jako science fiction. Ale právě proto Roswell přitahuje, protože v sobě spojuje realitu a fantazii. Otázka zní: co se tedy stalo u Roswellu? Byla to jen nehoda balónu, nebo první důkaz, že nejsme sami? Každý si musí odpovědět sám. Fakta máme, oficiální zprávy existují. Ale otázky zůstávají. A možná je to právě ta největší síla Roswellu, že i po více než 70 letech nutí lidi přemýšlet, pochybovat, ptát se. A tak vzniká rozpor, na jedné straně oficiální vysvětlení, na straně druhé mozaika podivných svědectví. Roswell a mimozemské tajemství, pravda nebo iluze. V létě roku 1947 se nedaleko V létě roku 1947 se nedaleko malého městečka Roswell v Novém Mexiku stalo něco, co navždy změnilo způsob, jakým lidé vnímají vesmír. Na ranči poblíž města se zřítil neznámý objekt. Armáda nejprve vydala tiskovou zprávu, že se jedná o létající disk, ale záhy zprávu stáhla a místo toho oznámila, že jde jen o meteorologický balón. Co se skutečně stalo? Ufologové a konspirátoři tvrdí, že Roswell byl prvním kontaktem lidstva s mimozemskou civilizací. Někteří svědci mluví o tělech malých bytostí, které byly nalezeny uvnitř vraku, o záhadných technologiích, které odporovaly zákonům fyziky, a o tajných laboratořích, kam byli převezeni přeživší cizinci. Ale co kdyby Roswell nebyl jen havárií, ale stykem s inteligencí, která byla napřed tisíce let? Některé teorie naznačují, že mimozemšťané, kteří se zřítili v Novém Mexiku, byli pozorovateli učiteli, kteří sledují evoluci lidstva. Jejich technologie, schopná manipulovat časem, energií a prostorovými dimenzemi, byla pro armádu záhadou. Lidé, kteří se objektu přiblížili, popisovali pocit, že mysl objektu je živá, jako by komunikoval telepaticky, vnímali jejich vlastní myšlenky a vzpomínky. Navíc Roswell mohl být jen jedním z mnoha takových incidentů. Někteří badatelé věří, že mimozemšťané operují mezi dimenzemi, které pro naše smysly neexistují. To vysvětluje, proč se někdy objevují jen na chvíli jako světelné záblesky na obloze, nezachytitelné radary nebo tajemné zprávy v historických záznamech. Zajímavé je, že některé dokumenty odhalují, že armáda zkoumala materiály, které se zdály být živé, měnily tvar, hmotnost a hustotu podle toho, kdo je držel. Bylo to něco, co přesahovalo všechny naše technologie. A právě toto tajemství dalo vzniknout legendám o šedých, telepatických bytostech, které dokážou ovládat mysl člověka. Roswell tedy není jen příběhem o havárii UFO. Je to příběh o našem prvním kontaktu s něčím, co nás dalece převyšuje, o civilizaci, která sleduje lidský vývoj a možná i čeká, až budeme připraveni pochopit vesmír tak, jak ho oni vidí. Každý rok, když se lidé dívají na hvězdy nad Novým Mexikem, se ptají, jsme opravdu sami. Roswell nám připomíná, že odpověď může být mnohem blíž, než si dokážeme představit, jen možná v jiné dimenzi, kde čas a prostor nemají hranice a kde inteligence nezná žádné omezení. Roswell jako zrcadlo společnosti. Roswell není jen příběh o jedné havárii. Je to příběh o nás. O naší nedůvěře k autoritám, o strachu z neznámého a o touze věřit, že nejsme sami. Pro jedny je Roswell jen ukázkou toho, jak se rodí moderní mýty. Pro jiné je to nejdůležitější důkaz kontaktu s mimozemskou civilizací, který byl lidstvu zatajen. Ať tak či onak, Roswell se stal symbolem, a to symbolem, který přežil déle než samotná fakta.